a v očkách dětí jás. Jmenuji se Pepa Kapr, když jsem v Kádi, tak jsem na plovánu, co jsem se vnitřil, že prošlo, to se toče vrhu. Asi se žere a potom zas vyseje. Doufám, že budu mít v tom mém těle hodně kostí. A vyspuknu z hostí, a vyspuknu z hostí. Uvidíme, kdo se tady postí. Proč mám na nádělku díru? Doufám, že mám tuhé maso, tak tím se jí to nezraso.